Takže ahoj, já jsem Nikolas. Závodím ve federaci NPC kategorie Fyzik. Momentálně se nacházím v přípravě na závody EVOS Prague Amateur, které jsou v listopadu 17. Takže dnešním dnem mám do závodu přesně 14 týdnů. 14. týden je super kompenzace. Takže tak na tom kanále bych vám chtěl ukázat moji cestu na tyto závody, přidávat postupně tréninky, ukázat vám jídlo, co jím celý den. V dnešním videu na úvod bych vám rád ukázal můj trénink na prsa a ruce. Prsa jsou moje slabina, takže na ty se s trenérem zaměřujeme nejvíc. Takže pojďme na to, doufám, že si to užijete jako já. Takže mám za sebou 2 rozcvičovací série a teď půjdeme na 2 pracovní série. První pracovní série mám 10 opaček a druhou pracovní sérii mám 8 opaček a potom sundám váhu o 25% a dojedu do selhání. Jdeme na to. Druhý cvik máme rozpašky na šikmé lavici. Tady pojedeme 3 pracovní série, 15 až 20 opaček. Vám nebudu točit všechny pracovní série, vždycky vám natočím jenom jednu pro představu.
20 gramů Vitargo, 15 gramů esenciálních aminokyselin a 10 gramů kreatinu. Minulý trénink jsem měl jednoročky 40 kg, dal jsem 10 opakování, takže dneska zkusím 45 kg a uvidíme, jak to půjde. Takže teď pojedeme předposlední cvik, bench multipressu. Už jednu pracovní sérii mám za sebou, takže na videu vám ukážu druhou pracovní sérii a to pojedeme stylem rest pause, což znamená 8 opakování. Mám tam 95 kg, minulý trénink jsem měl 90, takže to znamená 8 opakování, 20 sekund pauza a se stejnou váhou, což znamená 95 kg, pojedu druhou do selhání. Takže jdem na to. Teď už si dáme jenom dvě poslední super série. Pojedeme 4 série lana na tricák, spodní kladka na biceps 4x. Takže teď pojedeme jednu z 2 super sérií na ruce po tréninku hrudníku. Pojedeme lana na triceps a spodní kladku na biceps 4 série 15, 12, 10, 8.
jednu ručku za hlavou na triceps a kladiva na biceps v super sérii, zase 4 série, 15, 12, 10, 10. Takže máme po tréninku. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Předem se omlouvám za můj projev, ale jsem těžký introvert, takže doufám, že se to časem zlepší. Ze začátku budou ty videa takové amatérské, budu to všechno točit na telefon, tak doufám, že se vám to bude líbit a že budete s tím spokojení. Časem se to snad všechno zlepší. Pokud mě to bude bavit a vás taky, tak se v tom budu snažit zdokonalovat a uvidíme, jak to půjde. Díky moc, že jste se dívali. Uvidíme se příště.